Není nic složitějšího a těžšího v životě člověka, než zápasit sám se sebou. Je totiž velice důležité zapojovat, jak jen to jde, lidi s handicapem do běžného života. U těch spoustu lidí zvítězí houževnatost, vytrvalost a odhodlání zvítězit a myslím si, že spousta zdravých lidí by se od těchto lidí mohla učit. I'm from the UK. I'm a handicapped golfer. I've come over this week to not only compete but also show handicapped golf as a sport and get new people into golf as a sport. Člověk s postižením potřebuje mít nějakou náplň, samozřejmě jako každý, ale tady je ještě víc toho, že se nějakým způsobem pak rozvíjí. Tím pádem může být i nějakým způsobem přínosem pro společnost. Já si myslím, že i ty hry mají vysokou sportovní úroveň. Vedle toho, že to je skvělá šance pro ty začínající sportovce si zasportovat na veliký akci, která je podobná takovým jakoby úměrně menším paralympijským hrám, takže je to hrozně fajn. Tak určitě ML Open jsou parádní hry a jsou parádní v tom, že se tady setkávají vlastně jak začátečníci, tak i pokročilí a vlastně setkává se tady několik národností vlastně z celé Evropy. Já jsem si letošní ML Open užil náramně, viděl jsem několik disciplín, viděl jsem plavání, viděl jsem golf, viděl jsem atletiku. Myslím si, že všichni sportovci se snažili a že si určitě ocenění zasloužili.